Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u našeho dalšího dílu podcastu Kočky, psina, veterina. Já jsem Terka. Já jsem Hanka. A děkujeme Magenta Experience Center, že tu můžeme natáčet. Hani, co je dneska za téma? Dneska máme krásný téma, tedy a je to chov a trénink exotických zvířat. A dneska obzvlášť mě hrozně zajímá tvoje představa. Jako pod exotický zvířata si představím hodně. No a představíš si třeba cirkus, jo, co tam ty děláš? Ano, ty lvy. A co tam děláš? Vlezu do klece, dám hlavu lvovi do tlamy. Krásný termín tlama, výborně. Zapálím tam ty ohnivý kruhy, kterýma budou přeskakovat. A jsi akrobatka? Já, samozřejmě, voda jak živá. Mezi ti tam naskáču ty salta, mám takový ten krásný úbor s těma knoflíkama, čepiček. Něco blejskavýho? Samozřejmě. Super. Tak to asi dobrý. Jako asi dneska můžeme si povídat. Fakt? Možná nám to tady osvětlí manželé Ringelovi. Vítejte. Děkujeme, že jste dorazili. Ahoj. Dobrý den. Tak se do toho budeme pustit. Já jsem z toho furt taková trošku jako v šoku, protože tohle je super, že mě přeskvělí, že to ještě existuje. No, ono je otázka, jak to bude pokračovat, že jo? To je pravda, to je pravda. Právě proto jsme dneska tady, abychom si o tom trošku popovídali. Vy jste majitelé Ringelandu. Jak k tomu došlo vůbec? Celá ta myšlenka, nebo dědíte, nebo... Nějaká historie v tom bude. Tak já z matčiny strany pocházím z cirkusového rodu, tak samozřejmě ten cirkus tam je v krvi. Po svým vyučení jsem nastoupil u svých rodičů, kteří jezdili u státního podniku Československé cirkusy a varieté jako cvičitelé zvířat, tak jsem u nich nastoupil u afrických slonů, což do dneška považuji za svoji nejlepší práci, kterou jsem kdy dělal. Potom tedy přišla revoluce, naši byli postaveni před hotovou věc. Tehdejší vedením řeklo, že buď si ty zvířata koupí, nebo se druhý den všechny postřílí, tak se prostě zadlužili. Bohužel na ty slony nezbylo, protože tam byly částky v milionech, tak ty slony si zakoupil někdo jiný a moje rodiče zakoupili tehdy 8 tigrů a 1 hrocha, k tomu ještě všechno to příslušenství, ty marinkotky. No a vyrazili jsme do světa, živit se prostě k různým podnikům cirkusovým a samozřejmě tak, jak to po revoluci je, tak kdo dá víc, tak u toho jsme pracovali. No. No a po nějakých, dá se říct, 15-20 letech toho ježdění jsme přišli na to, že teda ekonomicky se to vůbec nevyplácí, že ty náklady strašně převyšují to, co člověk vydělá, že jo? Protože on si někdo myslí, že prostě když jedu k tomu cirkusu, tak jsem tam velmi bohatě honorován, ale tam jde jenom o to, že ten ředitel toho cirkusu mě platí jenom za to vystoupení a ostatní věci kolem toho, to krmení a všechno, to si musím platit a hradit sám. Takže to bylo velmi neekonomický, tak jsme se pokusili popřemýšlet o tom, že z našeho tehdejšího zimoviště udělat teda jakýsi zábavný park a ať to tady uděláme obráceně, ať tedy místo toho, že my jezdíme po městech za těma divákama, tak že by ty diváci naopak mohli začít jezdit k nám. Trvalo to sice 2 roky, než vůbec to přišlo tak nějak do povědomí, ale nakonec se to teda jakoby podařilo. Takže teď máte zimoviště, rovná se cirkus, rovná se zvířecí parčík. Ano. Zvířecí parčík, výborně. Jaký zvířata tam všechny máte? Tak máme tam sibirské tygry, máme tam lvy, máme tam leopardy, z nich jedna leopardice je flekatá a její partner je černý panter, což je taková raritka. Taková černá kočička, pěkná servaly, to jsou takový africký malinký šelmičky, jsou tam dikobrazy, lamy, kozy, želvičky. Od všeho něco. Hezky. Něco, tak. Ale byl tam teda ten hroch, ten nás vždycky zajímal hrozně moc. Ten byl boží. Je fakt, že jsem trošku měla i v té představě, že dám tu hlavu hrochovi do té tlamy. No ale přesně. Já jednou jsem byla v Africe, tak hroch je jedno z nejnebezpečnějších zvířat. To můžu potvrdit, protože naši si ho kdysi pořídili jako malinký prasátko. Ono trošku vyrostlo. On pocházel ze Dvora Králového
a když se ho naši pořizovali k tehdejším, ještě u těch státních podniků, těch československých cirkusů a varieté, tak tehdy jim bylo řečeno, že pokud jim to mládě uhyne, tak zaplatí 30 000 těm cirkusům, což byla tehdy obří suma. Naši i pod touhle hrozbou se ho teda pořídili, protože otec si vymyslel takovou šílenou věc, že spojí toho hrocha v jedné kleci s těmi tygry, což byla, se dá říct, šílenost, protože ten hroch se těch tygrů samozřejmě nebál a oni ho taky ne. A mezi tím ještě ty dva lidi, kdyby se tam spustila nějaká mela, tak prostě z té klece by asi nikdo živý už asi nevylez. Ale nakonec teda, jako abych teda ještě odbočil k tomu vystoupení, tak ono se jim to nakonec podařilo a byla to světová senzace. Sjezdili s tím 2 roky a tehdejší to vedení jim řeklo, že nejsou pokusný ústav, ať to teda rozdělí. Mému tátovi místo 5 tygrů tak dokoupili ještě další 3, takže vystupoval už potom jenom teda čistě pouze s 8 tygry a ten hroch teda zbyl na mámu, která si ho vychovala, která si ho opravdu vychovala od toho malého prasátka. No víte co, jak jsem tady mluvil o tom, že prostě naši byli postavení před to, že když uhyne, takže ho budou muset zaplatit, tak on byl průšvih to, že on přišel a bál se všeho, takže byl v takový bedínce, vždycky jenom s ní vylít a naboural do nějaký bariéry a zase zalít a nic nejedl. Jo, takže jsme si říkali, no tak to je pěkný průšvih, mlíko nic, jako to uhyne prostě hlady, že jo, protože, jo, a no tak nakonec teda zjistili rodiče, že se teda nechal ukecat na vanilkový puding. Máma ráda říkávala, že Praha byla dlouho bez vanilkovýho pudinku. Bez pudinku, protože on si jahodovej nevzal. On chtěl jenom tak si představte, že to byl 30 litrů na to jedno krmení a teď tu máme taková obří plácačka, taková ta vařečka, no a tím se mu to prostě do té tlamy, on jenom urazil tu tlamu, a tak se mu to tam jako by lilo, no. A na to teda zabral a potom teda jako mámu si oblíbil jako svoji maminku a za ní teda utíkal jak pejsek všude. Mýho otce toho respektoval, tak nějak jako říkal si, že to je asi ten hlavní hroch té naší rodiny, ale teda jako mě a mýho bratra celý život jakoby nenáviděl a snažil se nás zabít. Jo, to je super soužití, on si chtěl to druhý místo prostě mezi náma vydobít, no. Jasně. Takže vy jste se okolo něj prostě vůbec k němu to bylo jediný zvíře, což byl průšvih, protože maminka, když zemřela, tak táta se najednou dostal taky kvůli nějakým zdravotním problémům do nemocnice a já jsem teda jako se to hrocha pokoušel nějak nakrmit a napojit a to bylo to jakoby dost jakoby průšvih, protože k němu jsem se nemohl přiblížit, takže jsme to zašli s tátou řešit, že mu uděláme jakýsi výběh, abych k ním vůbec nepřišel do kontaktu, že bych ho třeba pustil do výběhu, vyčistil mu, dal mu tam prostě to, co potřebuje a pustil ho zpátky, aby jsme se ani neviděli, protože on jak mě viděl, tak měl tendenci všechno demolovat, jo, takže... No, takže teda jsme teda naplánovali, už jsme měli plány na to postavit mu takovouhle ubikaci a on to teda bohužel vyřešil za nás, že prostě odešel, zemřel. Jasně. Hani, ošetřovala jsi někdy hrocha? Já určitě, no, 100%. Ale viděla jsem to boží představení, fakt se mi to jako s Honzou maminkou líbilo to, jako co zvládla s ním, to je úžasný. Když se prostě nažere, teda nají, tak teda dá si to nějaký ten metráček toho sena, do toho ještě nějaký ty bednu jablíček, že jo. Klidně nažere. 6 těch bochníků chleba, to spláchne asi 200 litrů vody. No a potom, když už jako má to bříško plný, tak si jde lehnout do bazénu a tam se zase vyprazňuje, že jo. On prostě za prvý si těmi výkaly to značkuje a za druhý prostě všechno nechá v tom bazénu, takže co druhý den je potřeba ten bazén vypustit a to jsou prostě tuny těch exkrementů a ty se po něm musí takhle pořád jakoby čistit, takže dost náročný zvíře, ale jak říkám, já ani bratr jsme nemohli ho nikdy jakoby obsloužit, všechny ostatní zvířata jsme mohli, ale jeho teda určitě ne a on jak byl na všechny lidi prostě hodný, tak on prostě i mohlo stát před jeho tou ohradou 30 lidí a on je tam stejně poznal, jo, a prostě začal tu ohradu demolovat jako a pojď sem ke mně a zabiju tě. Je teda zvláštní, že to teda dělá i na moje děti, i na manželku. Dělal to, jo, že prostě z nich cítil, že ke mně patří a jinak teda měl děti rád, že kolikrát prostě ležel a spal, odfukoval v té ohradě a děti tam nedopatřením prolezly a normálně po něm skákali a hopsali jak na trampolíně a on jenom ležel a jako nic. Nehlídají. Ano, je to jednoduchý. Ale nutno podotknout, že třeba moje sestra se na něm fotila za dohledu teda Honzovy mamky.
kde jako fakt úplně bez problémů prostě vylezla si na něj, on jí povezl prostě po vejběhu. Maminka vážila asi 50 kg, měřila asi 140 cm a ten 3tunový klacek, když za ní chodil jako pejsek. Ale o to jako lepší bylo to představení, no, že to prostě bylo boží. Jako jí teda poslech na slovo, no. Hele, a ještě k té rodině. Předpokládám, že to u vás bylo daný, že prostě vy s bráchou jste pokračovatelé toho Tak asi je na to táta do dneška jakoby hrdej, že jo, když takový to pořekadlo, že to je z otce na syna, to řemeslo